Vítejte u nového videa. Na naší planetě žije více než 8 miliard lidí a není divu, že některý z nich vypadají velmi odlišně od ostatních. Existují jedinci, kteří jsou obzvláště jedineční. Narodili se vzácnými nemocemi nebo výjimečnými vlastnostmi, díky nimž jsou neobvyklejší než ostatní. V dnešním videu vám představíme 10 lidí, kteří se narodí jen jednou za 1000 let. Část 3. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 10. Aby vyřešil své dilema největší brady na světě, nabídl rodilý Číňan Chengdu svou bradu jako reklamní plochu. Peníze pak šly na operaci, která jeho bradu zmenšila. Chengdu se narodil v Lingshuo ve střední Číně a jako dítě neměl hned tak velkou bradu jako nyní. Postupně jak stárnul, se mu v ústech začaly dělat puchýřky, které se zvětšovaly a jeho brada se tím pádem dramaticky zvětšovala. Náklady na operaci, kterou potřebuje výměnu spodní čelisti, činí asi $5600. Nejde také jen o estetické hledisko, protože kvůli velikosti své brady může sotva zavřít ústa. V důsledku toho má obrovské potíže s jídlem a pitím. Většinu dní nevychází z domu, protože se bojí reakce veřejnosti. Číslo 9. Rumeysa Gelgis Turecka je známá jako nejvyšší žena na světě a měří něco málo přes 2,1 metru. Má Tkalcovský syndrom, což je neuvěřitelně vzácná genetická porucha. Rumeysa byla první osobou v Turecku, které byla tato diagnóza stanovena a odhaduje se, že na světě existuje asi 150 podobných případů. To, že se tyčila nad všemi v místnosti, nebránilo v tom, aby měla ten nejzářivější úsměv v místnosti. Nejenže pracuje v technickém oboru, je vyškolená jako webová designérka, ale je také držitelkou 5 titulů Guinnessových rekordů. Mezi nimi je i titul pro nejvyšší ženu na světě a pro největší ruce ze všech žen. Rumeysa věří, že i když máte něco zdánlivě negativního, můžete to přetavit v něco pozitivního. Číslo 8. Věřte tomu nebo ne, ale Kenneth Brumley byl kdysi talentovaný sportovec. Tedy předtím, než se věci vyhrotily, až se stal nejtěžším mužem světa. Možná se ptáte, co se stalo. V mládí se nemohl nabažit jídla z fast foodu a zvykl se konzumovat více než 30 000 kilokalorií denně. To odpovídá množství, které průměrný člověk sní za 2 týdny. Dokument ukázal okamžik, kdy hasiči museli doslova scrhnout zdi jeho domu, aby ho zachránili. Tu chvíli se jeho postel pod jeho váhou rozpadla a on už nedokázal udržet vlastní tělo. V nemocnici odhadli jeho váhu na neuvěřitelných 468 kg. V současné době se mu naštěstí daří mnohem lépe. I když se víceméně ztratil z očí veřejnosti, protože od té doby většinu své váhy schodil. Číslo 7. O Carol Orzel se říká, že od začátku až do konce svého života žila rychle a zběsile. Krátce před svou tragickou smrtí si přála, aby její tělo bylo věnováno muzeu Mitter pro vzdělávací účely. Ale proč, ptáte se možná? Carol trpěla jednou z nejvzácnějších a nejbolestivějších nemocí v historii. Fibrodysplasia ossificans progressiva, známá také jako FOP. Jedná se o genetickou poruchu, která způsobuje tvrdnutí tkáně v kost. To se rovná vytvoření jakési dvojité kostry. Tělo skončí uvězněné ve specifické poloze, když ho jeho vlastní kostra zablokuje. Dnes je Carolina kostra vystavena v jejím vytouženém muzeu, vedle jediné další vystavené kostry jistého Harryho Easleka. Číslo 6. Sha Yuanhai je na stejné misi, aby získal peníze na operaci, která má opravit to, čemu říká mimozemská tvář. Xia se narodil ve vesnici Laotu v Chongqingu na jihozápadě Číny. V mladém věku se u něj objevilo něco, čemu se říká hyperplazie obličeje, což je drastické zvětšení tkáně. Nerozvinula se takhle hned, ale v rané fázi byla potřebná léčba příliš drahá, takže jeho rodina problém ignorovala. Nyní, když mu táhne na 50, se jeho stav projevil nejen na obličeji, ale také na nenapravitelně poškozených smyslech. Například jeho sluch je nyní téměř úplně pryč a k léčbě svého stavu by potřeboval operaci označenou jako převratnou. Na většině fotografií je vedle něj jeho bratr, který mu pomáhá a poskytuje potřebnou podporu. Číslo 5. Seznamte se s vlčicí z Minnesoty, jejíž skutečné jméno je Alice Elizabeth Dohertyová. Je doslova jednou z tisíce, protože je jedinou americkou osobou v historii, která měla hypertrichózy z lanuginosa. To znamená, že když se 14. března 1887 narodila, měla plnou hlavu vlasů a žádný člen její rodiny neměl stejné vlastnosti. Její rodina však chtěla využít jedinečných rysů své dcery a inzerovala ji jako atrakci. Od druhého ročníku až do svého odchodu do důchodu ve věku 28 let v roce 1915 jezdila na turné. Jeden reportér ji dokonce jednou nazval nejúžasnějším dítětem v historii.
Vlasy, které jí rostly na tváři, byly hedvábné a v 5 letech měly délku přes 12 cm. Vlasy rostly i nadále a v době, kdy byla teenagerkou, byly téměř 2x delší. Věřte tomu nebo ne, ale její zájezdy zajistily rodině finanční stabilitu, která jí umožnila pohodlný důchod. Číslo 4. Prsa Anne Hawkins se začaly vyvíjet už v útlém věku a v 9 letech měla velikost 36D a od té doby nepřestala růst. Anne se narodila 22. prosince 1956 a sama je držitelkou Guinnessova rekordu. Každé z nich váží 30 kg a při snaze vysvětlit její stav jí lékaři nakonec diagnostikovali takzvanou gigantomastii. V roce 1991 se seznámila s Alanem Turnerem, důstojníkem letectva, z něhož se vyklubala její životní láska a budoucí otec jejich dvou dětí. Anna je na svůj vzhled hrdá a nesnaží se ho skrývat ani omezovat, přestože jí lékaři radili, aby podstoupila operaci ke zmenšení. Ačkoliv se nevyhne bolestem zad a svalů, říká, že si vyvinula zádové svaly, aby unesla zátěž, nicméně nikdy nespí na zádech. Číslo 3. William Johnson je muž, který byl známý jako Zip the Pinhead. Během své kariéry cirkusové hvězdy prodal více vstupenek než ostatní tehdejší unikáti. William se narodil s malou kuželovitou hlavou, kvůli které ho rodiče nechali vystavovat v Somerville Sven Emberg Circus. Teprve v roce 1860 mu slavný cirkus P. T. Barnum dal jméno Zip the Pinhead. Byl známý i pod dalšími jmény, například The Missing Link nebo Monkey Man. Vydělal poměrně dost peněz a získal si další slávu, a to natolik, že se v roce 1932 objevil ve filmu s názvem Todd Browning's Movie Freaks. Kromě úspěchu v newyorském cirkusovém světě se později stal stálicí na promenádě na Coney Island. Číslo 2. Čím se liší obyvatelná planeta od ostatních planet a co je zdrojem života? Je to voda. Ashley Morrisová je však žena s tou nejzáhadnější a nejtěžší alergií, protože na vodu je alergická. Už si na ní zvykla, ale její alergie, nazývaná akvagenní kopřivka, způsobuje, že sprchování nebo koupání je pro ní utrpením. Případů, jako je Ashley, existuje jen několik a předpokládá se, že se u ní tento stav vyvinul poté, co dostala příliš velkou dávku penicilinu, která navždy změnila hladinu histaminu. Kromě alergie na vodu vede normální život a dokonce studovala žurnalistiku na univerzitě. Číslo 1. Seznamte se s Grace McDanielsovou, známější jako žena s takzvaným mužím obličejem. Grace trpěla Sturge-Weberovým syndromem, což znamená, že měla na obličeji nadměrné množství kůže, která jí visela až pod bradu. To ovlivňovalo její život ve všech směrech. Trvalo jí roky, než se naučila mluvit, a když se s ní její vrstevníci setkali, byla šikanována. Jak stárla, vyměnila make-up, který zakrýval její rysy za závoje. Nakonec se v roce 1935 přihlásila do soutěže o nejošklivější ženu a vyhrála ji, což ji vyneslo místo v kočovném cirkuse. Po celou dobu své kariéry výdělečné cirkusové hvězdy se Grace nerada nechávala fotografovat. A proto vznikly nechválně proslulé fotografie, na nichž je v pozadí místo vepředu. Co dělá vás jedinečnými? Napište nám to do komentářů. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme nahráli, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.